Jaris. Adi, nesuň to, Adi, to zalezlí. Že by třeba super byl. Pojď, počíliš, pojď, vysuň to tu trošku. Pojď, pojď! Doraz odpíš toho, pojďte ven. Tam pomalně dole. Signalizuje i verbál, ne? Ano. Kolik lidí tam ještě nikdy nebylo u toho stánku? Gořelky je to. No zase tak mrdne, vole, kdybych tu aspoň letělo do prdele. Wow, to jsou zdravej, vole, no a to je česká nahoře strany takhle teda. Lame, ty se posuň, jeden Bengi, on stojí volnej očí z vás. Něco, Bengi je kurva 4 metry před tím, před smekem, vole. Au. Je gol. Gol. Zachy, dobíjej tam! No, Kubí! ty vole. Zachy, nic tam atlačili ze 16, ty čekáš, na co tady? Tam čekali, no to přece nedal. Škoda, ale pěkně to bylo. Tak ale, No, no, tam ten Kuba měl jít, jako vyrazil to... Nemá. Ty vole, ono trefí prvního hráče, to nechápu. Zakončuj! Teda na, vole! Bengi, kurva, do prdele, to musíme ty ten odražený balón. Loe, vysuňte to! Pořez, běž se rozcvičit. Dělej. Dělej. Tady má bys neusknul. Učili jsi. Tam je prošlápnu, jak vždycky ho prošlápne. Pora, Ondro! Hrajeme na rychlýho hrota dneska, jo? Přihrávky. Ty vole. Tata nařvala, hrál písko. Rychlost? Jsem to rád vždycky, vole, tomu Slavovi. 4 metry před. Je, škoda. Ty vole! Kurva, smeku do prdele, byl faul, podle mě ho potáhl. A jenom jde. To nemůže dát, to není oni, to musí hlavní. Ale on to neviděl. Jsi viděl, že ho chytl? No ale, ty to viděl, že ho chytl Darku, já jsem ho neviděl takovou Darku. On to pisknul, faul to podle mě byl, ale tady pomezí to nevidí. Čekej. Zakino. Dobře to hnal. Jsou těžký balony na takovým povrchu jak kráva. Dlouhej, už žádný. Ty, buď přesně, teď dlouho, ty mu dáváš pět. Dobrý, hrajte. Sláme, posuňte se tam, smeku doprava. Ledíček odplácí, normálně. Joži! Jaký mu to? Každým faulou super. Musíme být v klidu, oni budou stresovat a nadávat na něco. Pojď taky, pojď! Proti! Kurva Bengi. A nevím, proč utíkáte, to ustoupit je tam. No, škoda. Bengi za tebou! Bengi záda. Faul! Jasný faul. Popl. To je nebezpečně jak prase. No ještě, on dal do kolenem ho trefil, kurva. Rozběhni ale!
Jak je díra na středu, ty vole. Šíla, doplně to, jste daleko, pojď! Jak by to mrdli, no. To neletí, napál to, Radime! Teď. No, no piče, vole, zás! Ty vole. Dobře, ale dobře. Dětku, to musíš kurva vyřesnit to. Dobrý. Škoda. Albi, dobrý balon, dobrý. Dej ten balon delší, když ho dáváš. Pěkně, Raďo. Ondro, dřív mu to dej! Ondro, dej to dřív! Dětku, dej to Sam v bledě modrý. dá to na hovno. Ne, slame, vole. Pojď tam! Čo, no? Je to po zemi, a že to ještě nezvedlo, vole, fakt. Naška. Čo, má dobrou čelenku, vole. Tukni. Dej mu to! Pojďte tam, jo! Tomaj, kam jdeš, vole. Dobrý kolo. Ondro! Virus! Jsi tam vydale! Musíte tam dostat! Daleko! Dozadu se posuňte! Tam nikdo! Už si rozeberte ty hráče! Pome, daj se jenom do pohybu, ten nás nemůže tady, no. A ty nešel šlapat. Byl faulík. Šel placku, to nešel. No, ukopl šidlák, pak mu tam dal. Škoda. Matka. On ten balon hodně líce, ono neměl nohy. No, ale ví, mohl si posunout se, mohl Ondřej, ty jsi tam, Ondřej! Ty jsi tam! Pojď tam, ne! Joži! Běhej tam, Teno! Gol! Jestli to sklouzne. Běhej tam! Nemáš to. To nemůže trefit. Pojď, skočí, je, škoda. Čekaj, Radim to nechtěl kopnout, tomu se dal ten balón, kurva. On bude těžký v podstatě. To není těžký, je to čistý můj balón, Matějo. Jak kdyby on to chtěl jenom lisknout, když to nenakopl ten balón. Čekej! Pojď, vy, oči, jste špatně, posunutí. Volejte na sebe. Trefme ten balón už, tím zakončení! Dělá na prázdno! Čau, vysunte to, pojďme. No, však buď jenom tak, tady. Pamatoval jsem si, že nevím moc hned, takže... Nahrál jsem se. A proč neřekl mu pičo? On vytapoval rychle. Šli pro to. Pičo přišel. Hej, co jako děláš to? To jako nějaký nešpatika, ne vole? Tak ty čo, tak dělal. Dobře, tak ale domů To není tvoje, jako nejde moje, ale já nemám na sobě. že dělám mokro, že budeš mít čistý pokuč. Jo, to taky mě líbí. To je nevelíte tady tak s tím balonem. No, teď se dělal to něho. Dobře, Lišáku, dobře. Musíš štípat na ty dres. Šidliš na hlavu. Slame, rohy, kopej, ty, šidlo na hlavu. To bylo ještě z rožkenku, já jsem to odkul, pěkný. Zavolej si ještě dětku někoho, zavolej si někoho, za kino. Cukni. Hoši, Lišáku, na odražený jeden, pojďte. Alba z gól. Ne.
Ode piček. Zrovna přišel, že? Ty jdeš jak z výlety, piček. No, Nemohl turisták. kopačky teď. Že tam nikdo není! Nestrať to, vole, nestrať to. Ty pičo. Dobrý, Jačíku, tak, radši, dobře. Lajna. Střed. Záda, záda! Kurva, Bendy, zkusy. Proč nestřílí, vole, když to je tak mokrý? Ukaž nám to. Je konečně to, co ten zakynul, že podržel balón, kurva. Ten to má v noze. No nevím. Pospa, doufám, že ve středu na kolejní budeš na ligu. Že jste na fotbale, tak zkuste se normálně po těch 90 minut, když se znáte. Neprovokuj rozhodčí. Tak tady se znají všichni. No to úplně jedno, ale tak v klidu, v pohodě, znají, neznají, tak v klidu. Můžete tady diskutovat, že být na koli a přijít na zápas. Tak, aby to letělo tak metr nad tím. A skočilo to před ním. Nemůže jít na hlavu, skočil na bránu. Dobře, smek. Úplně. Mário Holek. To je ono. Jaký Vincent? Paráda. To je ono. A teď si říkal, že to mohl kurva dávat na bránu, že aby to spadlo před ním. Krásný. Ještě 6 takových dám.